Vždycky bylo zajímavé, že když mý kamarádi nemohli například ven, že měli zarecha, nebo nemohli jít hrát fotbal, tenis, nebo nemohli třeba do kina, tak mě posílali ke svým rodičům, posléze teda ke svým přítelkyním a úplně posléze manželkám, proto, abych je dokázal ospravedlnit. Abych dokázal získat pozornost těch rodičů nebo těch lidí, kterým to zakázali, a získat je na svoji stranu a tím teda dotyčného kamaráda uvolnili tak, aby mohl s námi večer případně si zahrát třeba fotbal. Rozvíjel jsem to dál, protože tato manipulace mě neuvěřitelným způsobem bavila. Začal jsem studovat psychologii a začal jsem se věnovat i filozofii. Začal jsem zjišťovat, jak jednotlivé druhy manipulací zasahují směrem k lidem a co od těch lidí mohu vlastně získávat. Úžasné na tom bylo, že to vždycky bylo v interakci. To znamená, že nebyla to jednostranná manipulace, vždycky ty lidi něco dostali. Pokud babička pustila mýho kamaráda Petra, tak babička dostala kytku. Nebo třeba token. Přátelé, ano, já už tady asi 2 dny studuju tady tu postavu pana Richarda Vackého, který stojí za projektem Xixojo. A dneska si o tom povíme víc. Intro. Zdarec, přátelé, já vás zdravím u dalšího Coinespressa. A na úvod, než se pustíme na to hlavní téma a než se podíváme na graf, tak bych tady chtěl zmínit aplikaci Štosuj.cz, pravidelné spoření do Bitcoinu metodou DCA, což mě je samozřejmě velmi blízký. Ta aplikace teďka finišuje nějakou svou testovací fázi. Luboš, se kterým se znám, mě tady poprosil, jestli bych vás nepoprosil, zda byste ještě nevyplnili dotazník, do kterého vlastně můžete zadávat i vaše nějaké jako potřeby nebo to, co byste od té aplikace chtěli. A zároveň taky Luboš hledá UI/UX designera, protože ta služba je skoro hotová, naprogramovaná, ale chybí nějaký pěkný rozhraní, takže pokud se tím zabýváte, tady tím oborem, pokud jste třeba grafik, tak se mu určitě můžete ozvat a třeba vás do toho projektu zapojí. Takže štosuj.cz, no a my jdeme na graf. Přátelé, ke grafu asi jenom velmi krátce, protože mám pocit, že Bitcoin aktuálně nežije úplně svým vlastním životem. Tím chci říct, že všechny ty grafy tak teďka trošku vyčkávají a čekají, co bude s tím konfliktem Ukrajina-Rusko. Když se podíváte i na ty indexy typu S&P nebo Nasdaq, tak včera jsou taky lehce ztrátový. Mám takový pocit, že prostě celý ten svět je trošku nervózní tady z té věci, takže tam není moc o čem mluvit, protože podle mě nemá moc smysl analyzovat nějakou jako super technickou analýzu, protože to čeká v podstatě na tu fundamentální zprávu, jestli jsme to teda odvrátili nebo co s tím konfliktem zkrátka bude. Já bych si samozřejmě přál, aby žádnej takovejhle průser nebyl. Aktuálně Bitcoin pořád na 40 tisícema, uvidíme ještě dneska, jak to otevře, protože pokud ty indexy budou dál padat, tak si bohužel myslím, že sebou vezmou Bitcoin níž. Snad ne, uvidíme, pokud to bude pozitivní, pokud tam budou zelené svíčky, tak si myslím, že Bitcoin by se snad mohl vrátit do toho pásma 40 až 50, ale já tam teďka žádnej jako asi rezolutní pohyb, nebo moc pozitivní to zkrátka pro něj nebude, dokud se tohle to nevyřeší, takže očekávám spíš nějakou jako konsolidaci tady, ale hlavně podle toho, co budou dělat ty trhy. Ještě jednu věc bych tady chtěl ale zmínit, zase se objevil někdo v komentářích po strašně dlouhé době, že s tím Hexem, s projektem Hex, že jsem neměl pravdu, že samozřejmě to je jako skvělá věc, na které se dali vydělat peníze a dají vydělat peníze. Přátelé, prosím vás, Hex je prostě jako pyramida, jo? To je prostě, nebo možná ne pyramida, jako spíš Ponziho schéma. Já vám řeknu, co vás na Hexu čeká. Jo? Aktuálně Hex je nějakých asi 60% down od svého all time high a myslím si, že už se tam úplně naplnilo to množství lidí, kteří byli ochotní tomu uvěřit. Takže co vás teď čeká na Hexu, kteří jste si to koupili, je podle mě jako něco takového, případně samozřejmě ještě tak a samozřejmě bude trendovat výsledně jako k nule, protože je to podvod. Jo? To, co Richard Hart teďka dělá, je, že trošku strhává pozornost někam jinam, aby se ti lidi tolik na ten Hex nesoustředili a vymyslel si další nesmysl, Pulse Chain, což je samozřejmě taky kravina, je to další podvod, který má navíc ještě tu krásnou činnost, že odvrátí tu pozornost právě do toho Hexu. Ale pane bože, když už je tam nějaká adresa, která se říká jako sacrifice adresa, je tam nějaká sacrifice fáze, kdy prostě jako obětujete svoje kryptoměny, abyste získali nějaký výhody, ani nevím jaký, jako nenapadlo vás, kam asi vedou ty sacrifice adresy, že to půjde asi panu Richarda Hartovi, aby si mohl koupit další kabelku ve tvaru letadla. A když říkám kabelku ve tvaru letadla, tak taková skutečná
skutečně je od Louis Vuitton, on je tam dokonce ukazoval, já vám to tady schválně pustím. Jo, takže Richard Hart. I think. Oh no, don't drop it. It's also $50,000, I think, so. It opens up. Let's check it out. You can put stuff in there if you want. Jo. Even lock takže it. Richard Hart si za vaše peníze kupuje kabelku od Louis Vuittona ve tvaru letadla za $50,000. Kromě toho tam zmiňoval, že si koupil snad největší diamant v nějaké dražbě. Házíte mu peníze. Jo? Já vůbec nevím, proč bychom se o tom tady na tom Bitcoinovém kanálu měli bavit, protože to je prostě podvod jak vyšitej. Já se o tom bavím jenom tady kvůli tomu, že se pořád objevují lidi, kteří mu to věří. OK, já takový lidi asi nemůžu zachránit, jenom vám říkám, že skutečně to, co se stalo na tom Hexu, je jenom začátek celého toho problému a to, že to nějakou dobu fungovalo, to fungoval prostě i BitConnect, jo, kde prostě taky lidi byli schopni na začátku vydělat. Jediné, co je na tom dobrý, je, že se to obchodovat dá, že to má svou, nebo to nemá svou burzu, respektive jako dá se to zobchodovat na Uniswapu. Dělejte, jak uznáte, za vhodný klidně, to je samozřejmě vaše rozhodnutí. Za mě tohle je prostě jednoznačný jako Ponziho schéma, respektive schéma Richarda Harta, kterýho jsem dřív měl vcelku rád, dokonce jsem sledoval nějaký jeho videa, protože má některé pohledy poměrně jako zajímavý na celou tu kryptoměnovou scénu. Myslím si, že to je chytrý člověk, ale obávám se taky, že je to docela jako úspěšný podvodník. No. Takže tak, pojďme se podívat na jiný projekt. No a to, co sleduje ten český nebo československý kryptoměnový svět tento týden, je samozřejmě tohleto spojení. Radovan Vávra chce prodávat chytré elektroměry jako hrnce přes síť drobných investorů a s pomocí rizikového Xixojo. Jo, já už jsem to tady zmiňoval, ale taky jsem čekal na to, až proběhne ta tiskovka, aby jsme věděli trošku víc, jak to celý bude probíhat. Na té tiskovce skutečně byl pan Radovan Vávra s panem Vackem a ukazovali nebo vysvětlovali, jak by to mělo fungovat. Takže to, co já tady poslední dva dny dělám, je, že si to tak jako pro sebe analyzuju a sleduju všechny možné zdroje a dívám se, jestli to náhodou nemá nějaký háčky a myslím si, že jsem nějaký háčky i objevil. Nicméně chci to tady prezentovat, nebo takhle. Já vám tady asi nejsem schopen dát nějaký ucelený pohled na to, protože, jak jsem říkal, asi dva dny se v tom tady rýpu a dal by se kolem toho udělat celý stream, protože to všechno, co se tam řeší, toho je tolik, že by to vydalo na dvouhodinový celovečerní film. Jo. Ale začneme teda od toho, co se odehrálo v těch posledních dnech a to je to, že skutečně Xixojo teda bude vydávat, nebo respektive Xixojo bude tokenizovat první firmu a to konkrétně firmu, za kterou stojí pan Radovan Vávra. Já posledně jsem se tady docela hodně rozjel a četl jsem celý články skoro, takže tentokrát s vám spíš ukážu všechno, co jsem jako našel o tom. Bude to hodně vytržený z kontextu, to rovnou říkám, kdyby mě za to chtěl někdo popotahovat, tak rovnou říkám, ano, budu vytrhávat z kontextu, nechám vám odkazy na všechno, co jsem našel v popisku. Bude to taky možná i trošku zmatený, protože jsem se snažil vymyslet nějakou dramaturgii tady téhleté zprávy a moc se mi to nepovedlo, protože těch informací je hrozně moc a já vlastně nevím, jak to přesně mám dát dohromady, ale pojďme teda začít tímhletím článkem, pak už to budou nějaký ještě zajímavý videa a nějaký další články, no zkrátka, pojďme se na to podívat. Do nenápadného areálu mezi Pražskou Invalidovnou a Palmovkou ve středu dopoledne vyjela nablízkaná červená Tesla, seděl v ní finanční Radovan Vávra, který přijel představit svůj nový projekt, v němž se chystá stvořit síť drobných investorů a z jejich pomocí nabízet chytré elektroměry. Plán, který může v mnoha aspektech připomínat například nechválně proslulé prodejce hrnců, má přitom pohánět společnost Xixojo. Právě ta ve zmíněném areálu sídlí a její zakladatel Richard Vacke v posledních měsících čelí značné kritice médií i odborníků, kteří upozorňují na rizika celého projektu. Otazníky nyní vzbuzuje i Vávrův záměr. Způsobů, jak získat financování na biznisový záměr je mnoho. Když nechcete využít vlastní peníze, můžete si půjčit do banky, vydat dluhopisy nebo se v některých případech vydat na burzu. To všechno byly možnosti, které měl před sebou i Radovan Vávra. Bývalý bankéř, který se během pandemie převtělil do role popularizátora investování, totiž dostal nápad pro svoji firmu SimpleCell. Ta v Česku provozuje síť pro chytrá zařízení a teď by do ní ráda přidala jedno nové z vlastní dílny. Vybral si Xixojo Richarda Vackeho, kolem kterého se koncem loňského roku strhl velký mediální humbuk a ten mimochodem pokračuje, protože po té tiskovce, nebo respektive o té tiskovce psali skoro všechny přední média. A hej, teď se to dostalo i sem na Bitcoinový kanál, protože si myslím, že sem to patří, protože my se tady těma technologiema prostě zabýváme se blockchainem, zabýváme se nějakýma, řekněme, tokenama a prostě já si myslím, že je i trošku jako mou povinností to tady pokrýt.
Odborníci upozorňovali na vysokou rizikovost projektu, neprůhledné financování a další problematické aspekty. Ještě předtím, než ta tiskovka byla, tak jsem tady našel video, kde vlastně na tu tiskovku se připravoval jít třeba i Honza Sedlák, který píše pro E15 a Lupu, nevím pro koho teďka víc. A pojďme se podívat, jako jak se na to tvářili ti novináři, teda konkrétně Honza Sedlák, než na tu tiskovku šli. No a přišla mi zpráva, ať se přijdu týdnu ve středu setkat právě se zakladatelem toho, což je, nebo šéfem toho taky Richard Vacke, ale že tam bude jistý velmi profláklý rádoby investorský guru Radovan Vávra, což mě samozřejmě zaujalo. A, no a dál tam stálo, že budou dělat velký jako že vydají svoje nějaký tokeny, že? No a co je zajímavý, proč to budou vydávat? Radovan Vávra je jeden ze majitelů české firmy SimpleCell, s kterou už znám dlouho, vlastně už od začátku, která tady začala nebo postavila v Česku a na Slovensku síť internet věcí IoT na technologii Sigfox. To je prostě 868 MHz pásmo bezlicenční a slouží k tomu, že ti prostě třeba senzor vlhkosti pošle krátkou stavovou zprávu, pár znaků, pár bajtů. Vím, že to skáču, ale ten SimpleCell není jako úplně bullshit, ne? Jako ve smyslu... No počkej, no, není, no, ale... No a prostě pár firm to používá, jo, jenže... Tohle, abys měl nějaký vejvar z toho, tak to musí být obrovská škála, protože no. Ten poplatek za to jedno zařízení je malé a ty fakt skutečně musíš jako v té síti mít hromady těch zařízení, což se zatím jako nestalo. No a ještě ta technologie Sigfox pochází jako od francouzské společnosti Sigfox. No a Sigfox vyhlásil ve Francii ochranu před věřiteli, a to poté, co nabral nějaký už stovky milionů dolarů na investicích, svádí to na krizi a na to, že nejsou čipy a všechny tyhle věci. Ono to ve výsledku asi spíš bude o tom ne zcela vycházejícím business modelu, ale mohlo se sejít samozřejmě víc věcí. No a SimpleCell samozřejmě, i když mě sdělili, že v Česku ta síť dál nezávisle pojede, že to je v pohodě, že tak asi pojedou. Nicméně, když se podíváš do účetních závěrek, tak tam jako je to ztrátová firma s nějakýma jako tržbama jako zcela mizivejma. Původní investoři z toho jako utekli. Byli tam velmi takový podivný akcionářský jako vztahy. A najednou se tam objevil Radovan Vávra, ještě skrz Pactio Invest Miloslav Vyhnal, taky taková postava jedna. A najednou ty ho schánějí v této situaci peníze do SimpleCellu, že? Který jako je v situaci, jaký je, a nikdo tomu moc jako mnoho nadějí nedává. Píše to prostě potřebujou, jak to někdo nazval v komentářích, ta firma prostě potřebuje provozní úvěr. No. Mně to taky tak přišlo, tak přece, když máš tvoje firma, jako pokud bys měl problémy, ale jako rozumnej business plán, tak ti na to banka prostě půjčí. No. Ale takže co, takže by to mělo být nějaký takový klasický prostě ICO? No, jak tomu říkají, ICPO nebo IPCO, jak to má tu zkratku? Já jsem to znal jako ICO, Initial Coin Offering. No, to, hele, ano, oni nechtějí zatím říkat detaily a tady máme všichni přijít na to představení, tak jako... No to je jedno, prostě to je nedůvěryhodný jako prase. To docela pěkně zhrnul. No. Ten proces IPCO, já jsem se na to díval, jo, má to být teda spojení IPO, to znamená veřejné upsání vlastně akcí, a ICO, to tady asi známe, prostě jako zase veřejné vydání tokenů. A tady pan Richard Vacke vysvětluje, že tenhle ten proces spojili do něčeho, čemu říkají IPCO. Co je proces IPCO? No úplně zjednodušeně, je to IPO plus ICO. Výhody těchto dvou věcí spočívají v tom, že zatímco IPO je tradiční známá metrika, na základě které
musí splnit firma, která vstupuje na burzu, určitá kritéria. Akorát je příliš drahá a rozhodně to není pro každou firmu. Na druhou stranu ICO je něco, co se začalo používat vlastně v tom blockchainovém světě. A začalo se to používat, protože to má minimální pravidla a velkou úspěšnost, protože se to dostane k mnoha klientům. A my jsme to IPCO spojili do jedné rovnice. To znamená, vytvořili jsme něco, co má pravidla a základy, regulace pro to, aby firmy mohly vstupovat do moderního prostředí blockchainu, kde jsou klienti, uživatelé a samozřejmě kapitál. A současně to vlastně navazuje na ty moderní způsoby, na ty moderní principy, na ty trhy, které tam opravdu jsou. Takže IPCO znamená, že projekt splnil jistá kritéria, která jsou ověřena tradičními autoritami, mezi které patří banky, například teď momentálně hodně protižovaný produkt, který se jmenuje Bank ID. Jsou to samozřejmě regulátoři, to znamená, musí tam docházet k určitému legislativnímu procesu. Pochopitelně je to stát. To je IPCO proces. No jenže to podle mě není úplně pravda, protože ten IPCO standard vymyslelo XIXIO. To není žádný standard, který by se konzultoval prostě s kýmkoliv jiným. Jo? Proto pořád je to podle mě jenom ICO, kde prostě se vydají tokeny. To, že splníte nějaké požadavky, které prostě požaduje XIXIO nebo pan Vacke, nebo to je jedno, a to nemá žádný regulatorní rámec. Jo? To není krytý žádným zákonem nebo žádnýma pravidlama. To prostě oni vymysleli to IPCO. No a pak teda ve středu proběhla ta tiskovka, na které vystoupili jak pan Vacke, tak pan Vávra. Pojďme si zase kousek pustit. Já vám moc děkuju, že tady jste dneska s námi a už předám slovo panu Richardu Vacke a poprosím ho o jeho prezentaci. Dobrý den. Hele, už jenom jako ty banery takový, jo. Já jsem na to trochu háklivej. Touha po svobodě mi dala příležitost vložit volné prostředky do finančního ekosystému XIXIO. Víru v sebe jsem získal díky podílu na limitované emisi tokenu XIX. No tak co bude říkat pan Vacke? V roce 2020 uveřejnilo médium Česká revue článek, ve kterém citovala našeho nejbohatšího Čecha, pana Petra Kellnera, který se běžně do médií moc nevyjadřoval. A protože takhle výrazná osobnost našeho finančního a investičního světa a jeho názor v tom roce 2020 bylo, že České republice chybí inteligentní, propracovaná a dlouhodobá vize, která ukáže směr na dalších 20 až 30 let. No, já jsem vám chtěl dát jenom ochutnat, jak ty prezentace nebo jak ta tiskovka celá probíhala nebo probíhá vždycky, když je tam pan Vacke, protože musíte hodně dlouho čekat, než jde skutečně k věci. Většina těch prezentací je plná nějakých takových jako silných, ale poměrně prázdných řečí z mýho pohledu. Tady jsem našel i jedno setkání s investory, se to jmenovalo, myslím. Jo, tady zase, pojďte, kousek si pustíme. Jo. Každá pokroková věc, která přichází, tak vlastně prochází stejnými etapami. A čím je větší, tak tím víc času vyžaduje. Soustředění, financí, pozornosti, energie, fokusu. Proto nikomu nemůžeme věřit více než sobě. Je to něco, co bychom si měli zapamatovat, protože každý tým se skládá z individualit. A každá věc má svůj vlastní vývoj. Já mám prostě pocit z toho, že pan Vacke se snaží přiblížit nějakým velikánům typu Steve Jobs nebo něco takového, aby ta keynote jako byla taková velká, vznešená, aby jsme se tam bavili o těch velkých věcech, ale jako oni sami mají problém komunikovat, co vlastně dělají už poslední asi 2 roky, co to dělají. A místo toho, aby se soustředili na to, aby to teda vysvětlovali, tak jsou to vždycky prostě tady tyhle ty keci. Ne, to jsou fakt keci.
Puste si tu prezentaci, já vám zase nechám link v popisku, setkání s Xixio druhá šance. Prostě to má 50 minut, kde k věci, a já jsem to celý viděl, takže vy nemusíte v tom případě, ale klidně se to podívejte, tam k věci je tak 10 minut a těch 10 minut je takových jako poměrně ještě hodně zmatených, že musíte jako přemýšlet, co tím jako básník chce říci. Bohužel ty problémy jsou potom vidět, když se někdo to skutečně začne ptat na podstatu některých věcí. Třeba ta část, kterou měl Radovan Vávra, té prezentace na té tiskovce byla docela dobrá a řekl bych, že věcná. Ale v okamžiku, kdy se ti novináři začali ptát, tak jako bylo vidět, že některé věci prostě nějak nejsou vyřešeny, jo? Nebo já nevím, co si o tom mám myslet. A jak jste si vyhodnotili třeba konkrétně to, že Xixio třeba u svého tokenu XIX teď na webu říká, že má zhodnocení nějakých 950%? Já nevím, jestli jsem se vyjádřil úplně přesně, my jsme dělali due diligence technické infrastruktury. Čili nás zajímalo, jestli ty prostředky, které ty investoři vložili do toho projektu, jestli se utratili za catering a pěkný kanceláře, nebo jestli se utratili za IT hodnotu. A ten výsledek toho našeho due diligence je, že se utratili za IT hodnotu a je to naprosto nespochybnitelné. Zkrátka ty věci, o kterých tady Richard hovořil, tak Xixio vlastní. Já se nevyjadřuju k dalším jeho komerčním aktivitám k Xixio a do téhle domény spadá tato otázka. Určitě vám ji pak kolegové budou umět vysvětlit, ale mě skoro nezajímá. No, on to nikdo nevysvětlil, jo. Když se podíváte na stránky Xixio, na projekt Xixio a půjdete na ten blockchain bankovního ekosystému, tak je tady napsaný, že a v číslech, jako ten token Xix, že narostl o 975%, získali uživatelé růstem hodnoty tokenu Xix s aktuální hodnotou 1452. Čím je určená ta hodnota, jsme se doteďka nedozvěděli, protože to se nikde neobchoduje, to nemá žádný trh. To znamená, to, co Xixio řekne, že ta hodnota je prostě 1452, tak to je to, co oni řeknou. Tom, jako, kde se to vzalo? Jak, na základě čeho má token Xix hodnotu 1450? No a ty zvláštnosti tam potom ještě vyplývají na pohled v okamžiku, kdy se ti novináři dál ptali. Jaký práva budou mít ty investoři? Jako to bude jenom růstová akcie, nebo budou mít právo na nějakou dividendu? Budou mít podíl na přímo tržbách, čili ne ani na zisku, ale rovnou na tržbách toho projektu. Jak to myslíte, na tržbách? To je taky zvláštní, jako podíl na tržbách, ne na zisku. Budou mít fíčko z nějakých tržeb, nebo? Ano. Takže když budou 100 milionů tržby, nebo řekněme 50 milionů tržby, tak oni budou mít, řekněme třeba, já nevím, 1 promile. Je bude tvořit jejich zisk, nebo jak to myslíte? Není podstatný, jaká je to částka, ale podstatná informace je, že skutečně nebudou investoři čekat, až jak to celé dopadne, ale ta skupina tvoří tržby už historicky. Je to, že to není podstatný. Pro investora je docela podstatný, jaký je to procento nebo promile. A tenhle ten token bude zprostředkovávat podíl na všech tržbách. My nebudeme rozlišovat, jestli je to tržba z tohohle projektu nebo z nějakého jiného, protože to by bylo nesmírně obtížné. Jaká bude výplata například? Nerozumím otázce. Jestli budu mít podíl na tržbách, tak co jako získám? Získám nějaký zisk, jako nějakou výplatu prostředků? Nebo... Co jiného? Dobře, a jak často bude ta výplata? To záleží skutečně až na emisních podmínkách, aby se to 100% lišit u jednotlivých emisí. Znova říkám, nejvyšší riziko, nejvyšší očekávaný výnos. Obchodovat se to bude na té platformě Xixio? A jaká tam bude likvidita? To je boží, jak to nikdo neumí říct, že? To je taky, no je to blbej brand. No. Je tam nějaký, jak to máte zařízeno, aby ta vůbec byla likvidní ta akce, protože víme, že na startu burzy jako je ta likvidita špatná třeba. Můžu k tomu? Děkuju. Já bych poctivě řekl, že to zařízeno nemáme, ale jo, myslím si... Dobře, máme. Tak to stačí ještě poslední otázka, pardon. A když jsem prezentoval ten IPCO proces, tak si prosím vás vzpomeňme, že jsou tam tři fáze. První fáze je tokenizace, to znamená, že tokenizujete tu firmu a podobně jako do zápisu do obchodního rejstříku zapisujete počet akcí, tak zapíšete na blockchain Genesis počet tokenů. A když jdete do prime sale přes obchodní síť, což je likvidita, protože obchodujete tou obchodní sítí ten token,
a směňujete za kapitál, tak jsme vytvořili mechanismus, který umožňuje odprodávat ty tokeny těm držitelům těch tokenů už v prime sale tím, že do jednotlivé tranže k tokenům, který prodává ten projekt, přidají své tokeny také ti, kteří ho nakoupili dříve. Prověřili jsme to auditem, financema a daňařema a právníkama. A podle všech je to v pořádku. Tohle je strašně zajímavý způsob prezentace. Toto spouštíme už v březnu. Že likvidita už je v prime sale. A pak ta poslední, třetí fáze znamená, že vytváříme burzovní prostředí, které umí listovat tokeny standardu IPCO. Standardní tokeny, které vidíte na kryptoburzách, jsou hloupé. Oni žádný rating mimo nabídky nebo poptávky nenesou. IPCO standard ho nese. IPCO standard ho nese, ale jako jediná firma, kterou chcete tokenizovat, je teďka ten Simple Cell, takže prostě jedna, co je ten ratingový proces, když o to stejně nikdo nemá zájem. Protože když se podíváte na white paper blockchainu Genesis, to se podíváme za chvilku, který najdete na www.blockcgns.com, tak je tam do detailu popsáno, jak ten blockchain funguje, že jsou tam validátoři a ti to dávají rating těm konkrétním projektům už přímo do toho tokenu. Takový token na světě neexistuje. Proto to bylo tak náročné to dát dohromady. A taky bych tady doplnil, že to ještě zdaleka nemáme hotové. CXIO je naprogramováno na dalších 6 let vývoje. To, co spouštíme ze Simple Cell, je pouze minimalistická verze. Tak bych vás poprosil, prosím vás, nehaňme to hned ze začátku. Sledujme to. Ještě dvě doplňující, už mě to napadlo. Jaké měly teda tržby Simple Cell za rok 2001? Předpokládám, že zisku ještě nejste. Ne. A jaká je ta provize, kterou z té emise získá ten CXIO, ta platforma, na které to vydáváte? Tržby máme v jednotkách milionů zatím a ostatní otázky asi já teď odpovědět nechci, nevím, jestli ty je chceš odpovědět. No takže, co jsme se toho zase dozvěděli, no. A tady dobrý dotaz na ten samotný blockchain, jo? Ano, Deník N. Dobrý den, Jan Umšela, Deník N. Já bych se ptal pana Vackého, vy jste tady zmiňoval blockchain Genesis. Ono na jeho stránkách je uvedeno, že je nezávislý. Vy jste tady zmínil i ty validátory. Ale jak může být zaručena nezávislost, když jedním z těch validátorů je samo CXIO, potom jeho dceřiný podnik Artstack, nebo je tam firma Gentlebit, která se podílala na vývoji toho samotného blockchainu? No takže to není proof of work, oni používají něco jako proof of authority a jako tu autoritu tam právě zajišťují ty uzly, ty nody, ti validátoři, ale to jsou spřátelené firmy. Takže jako, to je v podstatě jako centrální databáze, jaký blockchain. Už tím, že se na to ptáte, jako novinář si to ověříte a potom napíšete, že to není nezávislý. Třeba už tím. Ano, určitě, jako jestli tam je firma CXIO, tak firma CXIO, jak už tady bylo řečeno, není nikde na Kypru nebo někde v nějaký destinaci. Tady v České republice vy mluvíte konkrétně s člověkem, který za to je zodpovědný. A pokud se podíváme na listopad a prosinec, tak si myslím, že bylo zjevný, že ten trh nerozumí a my jsme za to moc rádi a děkujeme za to. Prosím. Určitě je dobrý, že nás nešetříte, ale opravdu naším cílem prostě být v České republice. Když začínáte, tak začínáte s tím minimum, co máte. Kdyby ten blockchain Genesis, pokud se pořádně přečtete, to je tak ubečený, ta prezentace, nebo ta tiskovka, to je. A to jeho nastavení, tak těch validátorů má 50. Když začínáte, tak prostě, když teď půjdu třeba za vámi, jestli by vaše redakce validovala, tak vím přesně, co mi řeknete. Řeknete mi ne, my s váma nechceme mít nic společného. To znamená, musí to postupně růst. Čím víc to poroste, tím větší nezávislost to samozřejmě bude mít. A čím víc těch reputačních partnerů tam bude, tím větší reputaci ten blockchain Genesis bude mít. Proto říkám, prosím vás, uvědomme si, my jsme to mohli udělat kdekoliv jinde. Všude to bylo jednodušší. V České republice jsme to udělali proto, že když teď stokenizujeme chytrý elektroměr,
tak ty obyčejní lidi, kteří se ten chytrý elektroměr nainstalují, získají něco, co by bez tokenizace nikdy v životě nezískali. Děláme to pro lidi. Oj. No a tady v článku na Hospodářských novinách ještě taková zajímavá část, která padla buď na té tiskovce, nebo ještě včera na té roadshow, ze které není žádný záznam. V rozhovoru pro Hospodářské noviny se Vávra netají tím, že projekt je na počátku, je riskantní a není jasné, jaké z něho budou výnosy. Proto ho podle něj ani nelze financovat běžnou cestou, jako jsou dluhopisy nebo emise akcí na burze. Při své profesionalitě bych se styděl toto dávat do Excelu a prezentovat to investorům. Neumím to namodelovat, říká. Já se ptám, jestli je teda dobrý nápad to prodávat retailu, který za prvé vůbec vlastně ani neví nebo nebude vědět, co si kupuje, protože to nevíme ani tady my, nebo respektive, dobře, my už se v tom jako trošku pohybujeme, ale on není schopen to nějakým způsobem vyčíslit třeba nějakým jako kvalifikovaným investorům. Má si tohle kupovat fakt jako babička z horní dolní. A ještě jednu věc tady mám označenou, a to, že se ptali Hospodářky, projekt Xixojo byl také kritizován za to, že firma zatím nemá hotové tržiště, na kterém bude možné s tokeny obchodovat, prodat je. Kdy bude hotové? A pan Vávra odpovídá, nemám ponětí, to je otázka na pana Vackého. To znamená, že my vůbec nevíme, kdy bude nějaký tržiště, ani ten token Xix se obchodovat nikde nedá. A možná i otázka, jestli se nedá podívat do toho blockchainu, odpovím rovnou, že jsem žádný blockchain nenašel, že se jedná o privátní blockchain, tak jak jsem to pochopil, tak pan Vacky v těch prezentacích zmiňoval, že to nejde vybudovat na Ethereum, kam bychom se mohli teoreticky podívat a podívat se na ty smart kontrakty a podívat se na ty adresy a tak dále. Tohle je privátní uzavřený blockchain, do kterého není vidět. Tady to i píšou na stránkách Xixio nezávislý posudek vědeckého whitepaperu blockchainu Genesis, že v současné době není výjimkou, když se za jednu Ethereum transakci platí i $100. Ethereum je tedy pro Xixio nepoužitelné. Okay? Xixio nepotřebuje vlastní blockchain z důvodu, že by přišlo s nějakou zásadní technickou odlišností od existujících blockchainů. Pořízení vlastního blockchainu je přesto pro Xixio rozumnou volbou, protože zaručí jistotu stálého prostředí, zejména jistotu nízkých transakčních poplatků. Pokud si někdo chce vytvořit vlastní blockchain, může použít zdrojové kódy jiného blockchainu, zvolit vlastní název a má svůj blockchain. Xixio se rozhodlo použít řešení zvané Hyperledger BESU. Jedná se o Ethereum blockchain, který má modifikovaný způsob dosahování konsensu. Zatímco Ethereum používá důkaz prací, v BESU je nahrazen důkazem autoritou. Ano, to jsou tady ty validační uzly, kde to ale všechno validují zpřátelené společnosti. Takže prostě o nezávislosti toho blockchainu si můžeme všichni nechat zdát. Tady je potom k tomu ten white paper, blockchain Genesis white paper, zase vám link nechám v popisku. Je to poměrně takový vědecký čtení, jako vypadá to, že by ten blockchain teoreticky i mohl existovat. To já nevím, protože to není jak ověřit, protože k tomu blockchainu neexistují žádný APIčka nebo žádný blockchain explorery. Já prostě nejsem schopen v tuhle chvíli posoudit, jestli ten blockchain vůbec existuje, jestli někde běží. To já nevím, protože je to privátní řešení. Tady jsem k tomu Hyperledgeru BESU našel i nějakou stránku, to znamená, to asi jako existuje v nějaké, řekněme, teoretické formě, možná i praktické, a forknout se to samozřejmě dá, to znamená, vezmete si to, nasadíte si na tom, co chcete. Tady i píšou, že to může podporovat jak proof of work, tak proof of authority. OK, to jako může existovat. Co mi přijde ještě poměrně zábavný, je samotný white paper ke Xixoju jako k projektu, kde hned na prvních stránkách se řeší, jak vzniklo to logo. X je polibek, žena, muž, obětí, světlo, temno, harmonie. Já se omlouvám, ale to v takovém projektu prostě nikoho nezajímá, respektive prostě proč je na první stránce řešený, jako jak jsme si poskládali logo, jo? To si řešte v grafickém manuálu, prostě v nějakým jako kryptobankovním ekosystému. Proč? Ale jako je to jako příjemný doplněk celého toho projektu, takže si o tom člověk může udělat nějaký názor nebo má z toho aspoň nějaký jako feeling. Tady se ještě chci dostat k samotné osobě pana Vackého, protože tady už ho jednou zpovídal redaktor Seznam zprávy Daniel Novák a k mému potěšení od toho existuje audiozáznam, takže si pojďme kousek poslechnout. No ve vaší komunikaci, že neustále mluvíte o vznášení kvalifikovaných dotazů na ČNBu. A jak to máte udělat jinak? Co je na tohle vyjádření, z čeho říkáte?
Já se ptám, ať mi řeknou, jak to mám udělat jinak. Proč je pro vás tak důležité, jakoby se... Protože když přijdete vy sem teď, tak abych měl něco, co mám v ruce podle zákona, že to dělám správně. Není to jenom nástroj jako pro to, abyste u klientů vzbudili důvěru a pocit, že jde o... Ne, to teda... ...investici, protože vychází z nějaké komunikace s ČNB. Ne, vůbec ne. To rezolutně odmítám. My jsme 3 roky Xixo financovali z vlastních zdrojů. Já sedím ve vlastní zemi. Mě zajímá, jak to teda mám udělat. Tak mi teda řekněte, jak to mám udělat, když na to není zákon. Kam půjdete? Půjdete na policii nebo kam půjdete? Vy musíte jít za regulátorem. Když na to není zákon a každý se vymlouvá, tak já se teda budu fakticky vymlouvat taky. 3 roky tady sedím od rána do večera a začínám být fakt na straně. Tak za kým to pro prdele mám jít? Tak mi to řekněte, za kým mám jít. Mám se jít podívat tam jako do policie, mám jít na školu. Já to dělám zákonodárně. Já nevím prostě, ale vy mě obvinujete z něčeho, ty vole, a my tady 3 roky jenom makáme. Obvinujete mě, já tam chodím, protože nevím, kam jinam mám jít. My to děláme podle zákona, máme tady právní firmy a každý se něco vymlouvá. Čo nebo se vymlouvá? Já chci vědět tak, jak to mám udělat správně. Já jim to napíšu a řeknu, řekněte mi, když to udělám. Nezlobte se, to není na vás. Promiňte mi to. Ale prostě, jak to máme pro Boha udělat dobře? No, já bych teda chtěl říct, že je trochu napováženou, že OK, 3 roky na tom dělají, dobře, to je možný, ale doteďka není prostě tržiště, na kterým se to dá obchodovat. A hodnota tokenu XIX je prostě daná tou společností, takže jako dobře, pracovalo se na tom, asi jo, to je možný, nicméně chybí takový základní věci, jako je ta burza těch IPCO tokenů. Proto, když něco takového děláte, tak víte, že to děláte ne pro sebe. Proto, abyste na tom začali realizovat zisk už za pár měsíců. Ale děláte to pro svůj národ. Podobně, jako jsme to viděli u Bertie Benz. Pokud to děláte touto cestou, tak vytváříte prostředí pro toto. Velká společnost je taková, ve které muži sázejí stromy. O nichž vědí, že v jejich stínu nebudou odpočívat. Tak to úplně mění situaci samozřejmě. No, ona ta postava pana Vackého je minimálně zvláštní. My jsme si to tady už pouštěli kdysi, kdy existovalo tohleto povídání s panem Jaroslavem Duškem a to video mělo 3 hodiny a já jsem ho tenkrát celý viděl. A nedozvěděl jsem se nic moc. Oni to video pak stáhli, smazali, ale... Jeden z mých fanoušků z toho vystříhal, tady děkuju Číkymu, z toho vystříhal, řekněme, asi to nejlepší. Takže vám zase nalinkuju kousek do popisku a my si zase kousek pustíme. Protože, a to já říkám drtivou vlastně celou tu dobu, že považuji kryptoměny, většinu z nich, prostě jako něco, co bylo vytvořeno proto, aby to zkrátka jenom pro někoho vydělalo peníze. Jo. A to je prostě věc, která jako mě se příčí. Zkrátka jako já jsem jinak nastavený a prostě... Ale fakt jsem si to celý život přál a přál jsem si to, aby to bylo jako biznesu, jo? Abych na tom jako vytvořil nějakou hodnotu. Teď si představte, co to udělá s těma lidma, když ještě u toho vytvoří jako výnos, ale zažiju ten pocit, že na tom i vydělám něco. Že tam je vlastně ta přirozená odměna. Jestli jste zkusili někdy hrát pokr o sirky nebo o peníze, tak jako víte, jak je to v obrovské rozdíl. No, ježiši Kriste. No a jak jsem říkal, já jsem taky chtěl trošku vědět, co pan Vacky dělal předtím, takže jsem se tady díval na nějaký starší videa, který jsem objevil na YouTube, některý jsou 5, 6, 7 let starý a zjistil jsem, že on vlastně nepochází z toho, řekněme, technologického prostředí IT, ale že předtím prodával nemovitosti a umění. Takže poměrně jako velký switch do něčeho, dle mýho názoru, jako jemu dost vzdálenýho. Pojďme se podívat, co dělal předtím. Takže jak vidíte, ne zdaleka ve všem můžu mít a mám pravdu. Takže je potřeba to prověřit. Jak jste viděli, původní 17 minut, najednou z nich je 27 a to je docela zásadní rozdíl. Ale je fajn, že jsme to prověřili, takže víme, za jak dlouho se sem dostaneme z Pražského hradu.
No, takže jestli to chápu správně, tak napřed takovým artovým způsobem prodával nemovitosti, tuhle konkrétně tuhletu vilku v Dobříchovicích, což, jak jsem zjistil, je 27 minut z Pražského hradu. A pak taky prodával umění nebo dělal takový vernisáže, to je taky zajímavá věc, třeba tahleta. Tady toho týpka od někud znám. Odkud ho znám? A to je takový ten týpek, co nechcete, abyste ho znali a stejně ho znáte. Je to spíš o tom, i jestli zná toho konkrétního autora, jak ten člověk k tomu přistupuje, jo? To je taky otázkou velikánskou. Ale že třeba k tomu je potřeba i ten příběh toho člověka. Ale nese tu energii, jo. Tady nahoře vám potom ukážu dvě práce Bedřicha Dlouhýho. Když jsem je vytáhl z toho ateliéru, tak nám týden chodili po bytě, prostě klapalo to tam vody a tohle. Kdo na to věříte? Je to nosič energie, jo. Když vy si to vemete od někud a nebudete toho autora znát a nebudete vědět toho člověka, prostě je to práce dělaná jedním člověkem. Třeba ten Oldřich a někteří ty autoři to dělají tak, že oni to naprojektují a někdo to udělá jiný. Tam je to podle mýho názoru čistější. Já nechápu, jak přesně se stala tady ta konverze z člověka, který prodával umění a tomu já nerozumím, jako, tak já se k tomu nebudu vyjadřovat nijak kvalifikovaně, ne, že bych se někde čemu kvalifikovaně vyjadřoval, ale jako... Kdy tam došlo tady k tomu obratu, že od prodávání nemovitostí umění teďka budete tokenizovat firmy na privátním blockchainu? Tohle je... Já jsem nevěděl, že budu pokrývat někdy takovýhle obsah. To jsem fakt nevěděl. Ale beru, co je. Já chci nějakou slušnou práci pro sebe. Ne tohle. No a pak tedy od toho umění pokračoval ten switch na tokenizátora, řekněme, v posledních pár letech. Jsem vlastně našel tady video z roku 2020. Co potřebujete vědět o tokenizaci, to už pouštět nebudu, to jsme všechno už slyšeli. Richard Vacke veřejně prohlašuje, první firmy stokenizujeme již v roce 2019, to se teda nestalo. Tady už mluví o tom standardu IPCO, což je ale jak kdyby jejich vynález, jo? Takže, nebo vynález, no prostě standard, nebo jak to nazvat. Takže tolik ke Xixoyu a spolupráci s panem Vávrou. Já vím, že to byla taková divočina, všechno možný dohromady, já jsem fakt jako moc nevěděl, jako jak to mám dramaturgicky pojmout, aby to dávalo smysl, protože ono to tady nějak z principu smysl nedává. A já, kdybych tomu měl říct jenom nějaký závěr. Na mě to prostě důvěryhodně rozhodně nepůsobí, tomu spojení těch dvou vůbec nerozumím. A pan Vávra tady za poslední dva roky objel skoro všechny podcasty o investování a podle mě ve spoustě těch věcí říkal spoustě těch podcastů říkal zajímavé věci, ze kterých jsme se všichni mohli poučit. A teď mi navíc jako naskakuje otázka, proč to dělal a jestli to mělo vyústit tím, že se spojí s touhletou pro mě nedůvěryhodnou společností a pro mě nedůvěryhodným člověkem, který ještě před pár lety prodával umění a nemovitosti a pár let zpátky mluvil o tom, že ho baví manipulace. Nerozumím tomu a myslím si, že to už teďka můžu vcelku s klidem prohlásit za kryptobizár tady toho roku. Pojďme ještě na další dvě zprávy.
Hele, ta první zpráva byla asi docela dlouhá a vyčerpávající, takže ty poslední dvě, nebo ty zbylý dvě už budou poměrně krátky. Já jsem tady mluvil o tom, že na Super Bowlu budou nějaký kryptoreklamy nebo na reklamy na nějaký kryptospolečnosti. A tak se skutečně stalo, jenom to chci nějakým způsobem zhrnout. Opravdu tam zazněla reklama na Crypto.com a taky na FTX.co, ale ta asi nejzajímavější byla na Coinbase. A Coinbase pustila v podstatě úplně jednoduchou věc. Minutu tam nechali jet QR kód. Vypadalo to nějak takto. Tady o tom mluví i Lou later ve svém videu. Totally different approach from all the other stuff. Yes. It was just this QR code, right? Yeah, no high production here. No. It was the iconic DVD player. Yeah. Was it screensaver? Jestli si pamatujete, tak když jste měli DVD přehrávač, tak tam vždycky jezdil takový screensaver, jenom to logo toho DVDčka, který když narazilo na roh, tak prostě se přebarvilo. To samé udělala Coinbase, pokud vím, tak to bylo dokonce i bez zvuku a prostě minutu tam jel QR kód. Podle mě geniální nápad, jakože vážně, protože každý chtěl vědět, co na tom QR kódu je, navíc je to hodně spojený s těma kryptoměnama, takže potom, když posíláte transakci, tak jste zvyklí na to, ale ty QR kódy hodně už jako pronikly do mainstreamu, takže všichni asi jako tušili, co s tím mají udělat, navíc měli minutu na to, aby na to přišli a všichni by chtěli vědět, co tam je. A když jste ten telefon vytáhli a naskenovali to, tak jste zjistili, že vás to dovedlo na tu jejich landing page, kde jste ještě dostali $15 v kryptoměnách, jak kdyby zdarma. Kde to podle mě Coinbase úplně jako zadrbalo je, že jim ta stránka spadla. Takže už během té reklamy tam měli 20 milionů nákliků, ale protože oni jsou v celku známí tím, že ta stránka neustále padá, tak jim to spadlo i během té kampaně. Jo. Takže všichni, co se přihlásili, tak spousta z nich to nemohla claimnout, protože to prostě popadalo, i když ono to fungovalo i nějakou dobu potom. Každopádně, podle mě, z marketingového hlediska, jako skvělý nápad. Nedotažený akorát tím, že to potom teda spadlo, ale jako nápad. Tohle, já vím, že to vypadá jako úplná kravina, ale jako funguje to. Ten efekt, že jste tam šli a zkusili jste si to, to prostě mělo. Takže zajímavý nápad. A poslední věc, co chci dneska zmínit, je, že Charlie Munger, pravá ruka Warrena Buffetta, se opět vyjádřil na adresu kryptoměn, tentokrát do nich dokonce řekl, že je vlastně hrdej na to, že do toho neinvestoval, že on určitě do toho investovat nebude a že to považuje za něco jako pohlavní nemoc. S tím, že to používají prostě vyděrači, únosci, ti, co chtějí uniknout daním, teroristi a tak dále. Známe to. To je ten klasický argument, který oni omílají pořád do kolečka. Zajímavý ale bylo, že na stejné tiskovce taky řekl, že co je jakási jistota je, že fiat měny půjdou k nule. Oni naráželi na to, co se dělo v těch posledních letech, tištění peněz, centrální banky a tak dále. Takže na jednu stranu říká, že krypto je v podstatě sprostá věc, na druhou stranu řekl tohle o fiat měnách. A safe assumption for an investor is that over the next 100 years the currency is going to zero. That's my working hypothesis. Wow. Wow, v celku jasný sdělení, prostě jakási jistota, na který se, nebo to, na co se investoři můžou spolehnout, je, že v následujících 100 letech měny půjdou k nule. Nebo on říkal měna, pokud vymyslel tím zřejmě americký dolar, ale v podstatě tak, jak to bylo kdykoliv v minulosti s fiat měnou, která není ničím krytá, postupně trenduje k nule. Zajímavá věc ale je, že takovou věc říká Charlie Munger, který ale druhou větou dodává, že kryptoměny jsou nějaká sprostá věc, respektive pohlavní choroba. Já si naopak myslím, že kryptoměny, respektive Bitcoin, jsou cesta, jak tady z toho systému ven. Přátelé, díky za sledování, uvidíme se příští týden na streamu. Čau.